Vždy jsem byl toho názoru, že sedlačina není jenom podnikání, že je to mimo jiné i životní styl. A kozí farma Krasolesí mě v tom opět utvrdila. Lidé, kteří odešli z města, zcela změnili svůj život a dosáhli výsledků, jaké mají, si obdiv zaslouží. Trochu jsem se pozastavil nad striktním a možná i ne zrovna tradičním rozdělením práce na farmě. Ale potom jsem pochopil, že to tak funguje. Srdcem a s citem pracující paní Provazníková, která se stará o anglonubijské kozy od krmení až po dojení, a na ní v mlékárně navazující precizní práce pana Kolmana, který dává mléku nejen z vlastní farmy výraznou přidanou hodnotu. Trochu skryté motto farmy, nespokojit se s průměrností, ale patřit k nejlepším, je sympatické a já mohu s potěšením říci, že na farmě roku 2013 mezi nejlepšími jsou. Já si myslím, že paní Provazníková měla laktační psychózu. Nechtělo se jí zpátky do kanceláře. No a vymyslela si chov koz. Ta kozí farma byl asi můj nápad. Vzniklo to v Praze v roce 2002, když se mi narodila první dcera. Já jsem tenkrát před Vánoci šla nakupovat knížky a v Luxoru jsem našla knížku Chov koz od Mileny Fantové a tam jsem to čirou náhodou otevřela na stránce, kde byl vyfocený anglonubijský kozel. Strakatej, ušatej, úplně nádherný. Tak jsem si říkala, aha, to je cesta, budu doma s dítětem a zároveň budu dělat ještě něco jiného. Začali jsme nahoře ve víkendové chalupě rodiny Provazníkových a nakoupili jsme kozy. A pak jsme zjistili, že vlastně se tam nemůžeme nikdy vejít. A tady v obci byla tady ta chalupa volná. 30 let neobydlená. Museli jsme to úplně v podstatě jakoby vykuchat tu chalupu. A kozám jsme vlastně přistavili nový kozí. Sírárnu jsme stavěli. Já mám na starosti zvířata. To znamená, že já dojím, kydám hnůj, starám se o krmení. To znamená, že suším seno, seču trávu. A potom, když se narodí nějaký kůzlátka, tak vlastně produkuju plemenný materiál. Týdně zpracováváme asi tak 1200 litrů mlíka, z toho 1/3 je mléko kozí, 2/3 jsou mléko kravské a z té 1/3 kozího mlíka je pouze 1/3, která pochází tady z toho přilehlého chovu. Sýry, které my tady vyrábíme, jsou v zásadě velice jednoduché produkty. A v tom je právě jejich krása, v té jednoduchosti. V takovéhle formě nabízím kravský tvaroh, velice žádaný produkt. Chodí si na tržiště ke mně babičky pro tenhle ten tvaroh, pro 15-20 deka a říkají mi, že takový tvaroh dělala jejich babička. Potom tady máme čerstvé sýry, kravský a kozí. To hlavní, na co se naše výroba zaměřuje, jsou sýry zrající francouzského typu. Dneska ta škála těch zrajících sýrů je na pěkný úrovni a každý ten sýr má svoje místo a svůj význam a svýho konzumenta. Každým rokem vyprodukujeme asi tak 4 plemenné kozly. Ti kozlíci v podstatě už mají majitele pomalu od narození, protože lidi se o ně hlásí a je o to zájem. Věnuju se jakémusi strategickému řízení celého toho podniku a velice vítám vlastně ty příležitosti, například když jezdím prodávat na to tržiště a když mohu být v tom městě. Ty farmářské trhy jsou pro nás nejlepší platformou, jak tu svoji produkci dostat mezi zákazníky. Mě ten život na venkově hrozně baví. Už bych do města zpátky nechtěla, protože mám pocit, že tady, i když je to lopota, tak to dává smysl.